osud je nevyzvědatelný. A tak nikdy nevíte, co vás v životě čeká. Já jsem to taky nevěděla, dokud jsem na základní škole nenastoupila do 6. třídy. Dostala jsem nové spolužáky, nové učitele a nejdřív jsem se nemohla dočkat, až všechny poznám, až se s nima seznámím. Ale pak jsem se mezi nimi začala všímat jednoho kluka. Jmenoval se Šimon. A od ostatních jsem se dozvěděla, že pravidelně lítá na Aljašku, protože tam má příbuzné. Jelikož je Aljaška mým velkým snem a byla už tenkrát, chtěla jsem se s ním nejdřív seznámit a dozvědět se tak třeba o Aljašce něco víc. Ale on se na mě už od začátku tak divně díval. Postupně se k pohledům přidávalo i šuškání si s ostatními dětmi. Postupně jsem na sebe začala slýchat narážky, jedvaté poznámky a neustále se to stupňovalo. Víc a víc, pořád to rostlo. Postupně to nabíralo neúnosné meze. Já a Šimon jsme se dostali takzvaně na válečnou stezku. A i třída se ode mě postupně začala odstřihávat. Byla jsem postupně sama a neustále se na mě stupňovaly nadávky, narážky a všechno další. Byla jsem úplně sama a nevěděla jsem postupně, jak to všechno snášet. Pořád se to stupňovalo a jednou už nezůstalo jenom u psychických narážek a toho všeho. Jednou mi Šimon a jeho partička hodili na krk gumovou bačkoru. Měla jsem tam obrovský flek, červený, bylo to vidět na první pohled. A hned na další přestávku, po hodině, jsem s tím šla za třídní učitelkou a ukázala jí to. Ale ona mi nevěřila. Myslela si, že to neudělali schválně, že si třeba jen tak házeli a omylem mě trefili. To jsem nechápala, jak to, že odmítá uvěřit něčemu, co má přímo před očima. Ale bylo to tak. To byl jeden z momentů, kdy jsem pochopila, že nikdo z učitelů mi ve škole nepomůže s tím, co zažívám. Ale stupňovalo se to čím dál tím víc, den za dnem. Ve třídě už jsem se necítila bezpečně, protože ta se ode mě odstřihla a rozdělila se na dvě půlky. Jedna, která mě ignorovala a zavírala oči před tím, co mi Šimon a jeho kamarádi dělají. A druhá, která se k němu přidala. Posmívali se mi všichni. Už se to vážně nedalo snášet. Měla jsem i krátce, jen krátce, čas, kdy jsem přemýšlela o sebevraždě. Chtěla jsem se jít zabít, protože už se to vážně nedalo snášet. A když ještě víte, že jste na to sami, moc vám to nepřidá. Ale pak jsem si uvědomila, jak by to bylo ode mě sobecký a nefér vůči mojí mamce a vůči dalším pár lidem, kteří ve mě stále věřili a pomáhali mi, i když si všímali, že se mi ve škole zhoršují známky, že chodím spát s pláčem a že ráno se budím s bolestí hlavy, břicha a s nechutí do školy. I přesto stáli za mnou a neskutečně mi pomohli. Jedním z těch lidí byla i moje mamka, která si všímala, že s její dcerou není něco v pořádku. A znala mě natolik dobře, že věděla, že bych nikdy nesimulovala a že bych naschvál nechtěla jít do školy. Proto se mě začala vyptávat a já jsem jí všechno řekla.
Byla jsem ráda, že mám někoho, komu se konečně můžu svěřit. Nejdřív byla v šoku, ale byla jedna z těch, co mi byly odhodlaní pomoct. Začala do školy psát e-maily, domlouvala se s nimi schůzky a snažila se mi ve třídě vyjednat bezpečí. Ale vedení školy to ignorovalo. Steklo to po nich jako voda a nezabývali se tím. Pak ale přišel moment, kdy jsem přišla do školy a už jsem nebyla schopná vejít do třídy. Už jsem se od nich odstřihla natolik, oni mě odstřihli natolik, že už jsem se mezi ně nebyla schopná vrátit. To byl okamžik, kdy si i škola uvědomila, že se děje něco, co není v pořádku. A poslali mě za školní psycholožkou. Ta si vyslechla, co se mi ve škole děje. Pochopila to a snažila se mi s tím jako další člověk pomoct. Domluvila se se mnou na tom, že nejlepší by bylo, kdybych měla domácí výuku. Ten nápad se mi zalíbil a byla jsem svolná proto, abych domácí výuku měla. Ale škola nechtěla ani slyšet, protože si nechtěla pokazit dobrou pověst tím, že přijde o studentku. Takže vymysleli ještě jednu věc. Poslali mě za dvěma dalšími školními psycholožkami na jinou školu. Šla jsem tam právě i s mojí mamkou. Psycholožky si nás pozvali dál, vyslechli, co se mi děje, pokývali hlavou a poslali mě za dveře. Dál už se asi hodinu povídali jenom s mojí mamkou. Když ta vyšla ven, byla neskutečně rozčílená. Ptala se jich totiž, jak se mám šikaně bránit. Oni totiž zamítali fyzické násilí. Já jsem se ale nemohla bránit jinak než fyzicky, protože slova nepomáhala. Každopádně máma se jich ptala na radu. Neřekli jí nic. Výjima toho, že zřejmě bude taky agresor, protože když mluvila o Šimonovi, použila slovo grázl. Takže už nesklamali jenom učitele, ale i školní psycholožky. Byla jsem z toho úplně na dně a myslela jsem si, že už se z toho nikdy nevyhrabu. Protože to byl konec. Konec s mojí důvěrou ve všechny. Každopádně mě to posílilo v myšlence domácí výuky. A pořád jsem byla ochotná o ní zabojovat. A vzpomněla jsem si na svoji bývalou paní učitelku, která přišla na jinou školu na post zástupkyně ředitele. Napsala jsem jí, jestli mě zná někoho, kdo by mě mohl po domácku doučovat. Kdo by mě mohl doučovat na domácí výuce. Ptala se, proč? Proč potřebuju pomoc někoho, kdo už na mojí škole dávno není? Proč se neptám vlastních učitelů a proč vůbec potřebuju domácí výuku? Byla další člověk, kterému jsem řekla svůj příběh a který mi byl ochotný pomoct. Podala mi pomocnou ruku, když jsem to potřebovala. V té podobě, že mi nabídla místo ve svojí škole. Nejdřív jsem z toho byla vyděšená, protože jsem se bála jít znova do kolektivu. Myslela jsem si, že to všude bude stejné. Ale pak jsem si řekla, proč to neskusit? Proč hnedka všechno schazovat, když jsem ještě nepoznala to další? Takže jsem přijela a nastoupila jsem do nové školy. Když jsem vstoupila do třídy, první, co jsem slyšela, bylo ahoj. Slova pronesená ve správnou chvíli a ve správný čas můžou mít neskutečnou moc. Jelikož mě takhle už skoro 2 roky na bývalé škole nikdo nepozdravil, zapůsobilo to na mě neskutečně. Dělalo mě to a zároveň mi to dodalo i naději, že nic nebude tak zlý, aby se to nedalo spravit. Jedno čínské přísloví říká, že ani veškerá temnota světa nedokáže uhasit světlo jediné svíčky.
A je to tak. Byl to přesně můj případ. Potom, co jsem přestoupila na novou školu, jsem byla šťastnější a měla jsem i čas začít dělat to, co mě baví. Už dříve jsem navštěvovala kurzy tvůrčího psaní podle Lustiga. A když jsem byla na nové škole, měla jsem znova čas na ně chodit. Měla jsem najednou spoustu volného času. Nikdo mě totiž neotravoval, nešikanoval, neskazoval. Mohla jsem se na všechno soustředit. Takže jsem na ně začala znova docházet. A jen tak mimochodem jsem si začala zkoušet psát o svých zkušenostech. A začala jsem popisovat svůj příběh se šikanou. Na kurzech se můj příběh dočkal neskutečné odezvy, až mě to překvapilo. Lidi totiž mají rádi silné příběhy a tenhle na ně zapůsobil hodně silně. Takže mě to povzbudilo o to víc k tomu, abych si založila i vlastní blog a začala na něj psát. Takže na odkaze za mnou máte právě odkaz na můj blog, kde píšu všechno o šikaně, jak se jí bránit, co je to vlastně šikana a všechno. A na webu Psaní podle Lustiga jsou i moje povídky a zkušenosti. Já jsem měla štěstí v tom, že jsem měla někoho, kdo mi pomohl, když všichni ostatní odmítali. Tímto bych chtěla moc poděkovat právě svojí mamce a bývalý učitelce, protože bez nich bych to nezvládla. Ale co další děti na ostatních školách, které prochází šikanou a nikdo o tom ani neví? Podle průzkumu z CIA z roku 2019 více jak polovina dětí prochází šikanou. A všichni předtím zavírají oči. Jenom proto, že většina neví, jak se šikaně bránit. Ale asi nejdůležitější je právě to, nezavírat před šikanou oči. Pokud jste rodič, učitel, psycholog, všimněte si na dětech jakéhokoliv projevu toho, že by mohly být šikanované. Ať už je to právě nechuť chodit do školy, zhoršující se známky i psychické zdraví, někdy i fyzické. Každý rodič by měl znát svoje dítě natolik dobře, aby věděl, jestli simuluje, nebo jestli může být obětí šikany. Takže nejdůležitější je s dětmi mluvit a všímat si vážně všech příznaků, protože pak existují jenom dvě možnosti. Buď jim zavčasu pomůžete, anebo to pro ty děti skončí fatálně. Když jsem přicházela na novou školu, tak jsem nejdřív měla pocit, že jsem utekla od svých problémů, že jsem se Šimonovi vzdala a že jsem takzvaně utekla z boje. Ale postupem času mi poznání otevřelo oči a uvědomila jsem si, že to tak není, protože já jsem se přece nevzdala, jenom jsem začala znova. Děkuju.